Dneska jsem tu opět s Pet Simulatorem X, no a samozřejmě nemůže jít o nic jiného než o novej díl Dog to Titanic, kde se pokouším z Doga dostat až na Titanica pomocí tradování, pomocí obchodu, pomocí stánku. No a jsem hrozně moc rád, že vás tady ta série tak neskutečně baví, protože i mě to extrémně baví a normálně nemůžu přestat natáčet. Pokud jste neviděli minulý díly, tak nahoře máte odkaz na playlist, kde se na ně můžete podívat, kde jsem se dostal až vlastně z ničeho na 16,6 bilionů, plus mám u sebe jednoho Party Doga, jednu Superketku, jednoho Jellycorgiho a jednoho Rainbow Clover Axolotla. Z minulýho dílu mi zbylo pár petů, který jsem prodal, no a taky se na mě usmálo oko mé profitové a koupil jsem jednoho vlastně exkluziv Storm Dominuse za 1 bilion a hned jsem ho otočil za 1,35, takže jsme na tom udělali krásných 350 milionů navíc. No a dneska se bude utrácet a já se na to neskutečně těším, protože vždycky to utrácení mě baví víc než to prodávání. U toho nemusím avkovat a prostě stačí běhat po plazách a hledat dobrý oferky. No a samozřejmě na tady tý plaze jsem žádnou dobrou oferku nenašel, takže my jdeme rovnou tady do vyhledávače. No a co jinýho vyhledat než Easter Gift 2023. Dáme si tady teleport, no a jsem zvědavý, jestli tam bude za dobrou cenu. Taky už bych chtěl víc a víc tradovat s těma hráčema, protože už konečně mám co jim nabídnout, když už máme skoro 17 bilionů gemů, jsme tak nějak za půlkou na huge, ale teď už to půjde rychleji, protože můžeme zainvestovat víc, udělat větší profity, tak doufám, že každou chviličku už ten můj první huge bude a hlavně doufám, že ty hugeové pořád nebudou stoupat na ceně. Tak jsme tady v další plaze, máme tady jednu redstone getku za 1 bilion, tam si myslím, že dáme profit, že to dáme za 1,1 v klíde. Pak tady máme Easter Gift za 10 bilionů. To za 10 je moc, kdyby to chtěl prodat za 8, tak bych to koupil. Dark Matter je ty za 300, ty krásu jsou přepaly jak blázen. To nechceme vůbec kupovat. Tak, jdeme další plazu rovnou. Teď zkusíme vyhledat Exclusive Egg a zkusíme jít na nějakou plazu s Exclusive Egg 13, protože si myslím, že bychom ji mohli koupit a udělat na ní pak nějaký ten profit, otočit za víc. Tak, tady máme Kraken vajíčko za 70, za 100. Ježiš, to je přepal zase. Ty krásu, tady se z něj koupíme. Kde jsou ty vajíčka, sakra? Já jsem se portou na plazu. 950 za knifeketku. Give me. Tam vidím profítek pěkný, 950, to je krásná práce. Tady normálně není to vajíčko. Jdeme dál. Tak zkusíme ještě Easter Gift plazu. Ty jsou vždycky šťastný. Tak tady rovnou vidím vajíčko, za 1,5 tam hodíme příhoz. Tak, doufám, že ho vyhráme. Tady máme Easter Gift za 10. A už nás někdo přehodil 1,55. Kámo, 1,55 bych ještě mohl dát. To ještě dáme. Ha, za 9,2 Easter Gift. Ten by mohl ještě trošku zlevnit, ne? Vyvane. A on nemá trady. Easter Gift je 8,99. Kámo, tak tohle ukecám. Teď ho ukecáme. Jak se jmenuje? Mahame. Jo, aha, Mahamed. Kámo, kam utíkáš? Mahamed? Can you trade? Můžeš mi poslat trade, kámo, prosím? OK, těším se na to, doufám, že tě ukecám, kámo. Tak, what is your minimal price for Easter gift? Chtěl bych jeden koupit. Má je ve stánku za 8,99, to si myslím, že při tom, jak stoupají ceny, takže za chvilku budou stát. 8,7, můžeš za 8,5 by mohl prodat. Zkusím 8,6. 8,6, kámo, 100 mega, kde najdu? It's rising too much. It's true, can you make two of them for... Zkusíme, jestli dva by mi prodal za 14,7 a Supercat exkluzivku. OK, I will buy one for... Zkusíme, jeden koupíme za 8,7. Třeba to ještě fakt stoupne a do dalšího dílu na tom uděláme mega profit. 8,7, OK, jedno vezmeme. Snad to bude profit. Ty krásu, mám z toho docela strach, no, že jsem na tom moc profitu neudělal. OK, jdeme ještě další plazu, musíme dneska nakupčit díl, prostě dneska musíme nakupovat. Tak já tady rovnou ten Easter gift hodím za 9,5, jestli ho nikdo nechce koupit. A pak tady dáme teda exkluzivky naše za 1,3, ještě tam dáme tu třetí. Tak, za 1,3 bilionu. Pak tady hodíme Clover Axa, toho dáme za 20 mega. A pak tady máme Party Doga, 100 páďo by mohl jít. A pak by mohl jít Superketka za 1,65 třeba. 5 minutes later. Takže jdeme na vaší plazu asi. Tentokrát zkusíme nějaký starý hype gift, že bychom koupili na nějaký plaze. Třeba tady ten hype gift.
Tak, co tady máme? 3,29 update hype gift, to nechceme. 130 za Rainbow Luckyho a 120 za Easter Dominus, to bychom si mohli nabídnout jedno. Tady za stovku, oko mé profitové, tady vidí Party Doga. Nice! Party Dog za stovku, to je vždycky potěší. Koupil jsem ho, tak ještě vezmeme i Party Axa za stovku. Furt je to třeba 20 mega profit. 1,1 hološar. Počkej, za 110 Marshmallow Agony. No tak to si nabídnu, kámo, to je jasný. To je vezmeme všechny klidně. Tak ještě koupím to poslední na tady ty zalagovaný plaze. Tak, to zlatý asi nechci, ale koupíme ještě i Safari Catku. A co tady je? Hardcore za 105 kapky. Počkej, Rainbow Lucky Tiger za 30. What? Podle mě je dobrý i ten Cupcake Unicorn, ne? Za 105. Kámo, co se tady děje? Tady vidím samý profity. Tady na té plaze to je normálně profitová plaza, akorát že mi to tady někdo vykoupí asi za tu dobu, ne? 105, koupil jsem to? Nice. Možná je to tím, že je tak zalagovaná ta plaza. Tak za 30 to taky koupíme, to otočíme hned za Páďo podle mě. Že za 30 koupíme asi všechny. Tak, Rainbow Easter Yeti, paráda, a tady to už nechceme za 35. Tady se mi ještě líbily ty Safari Catky za 105, ty už nepadají, takže ty by mohly jít cenově nahoru a koupíme i tu poslední za 105, když taky za 120 můžeme prodat vždycky. Hele, já myslím, že i toho hološarka aspoň jednoho koupíme. Jdeme další plazu, hoši, jdeme další plazu, založíme stánek a uvidíme, jaký profity dokážeme udělat hlavně na těch Rainbow Petech. 150 Party Tiger, to je dobrý. Aha, já nemám místo v inventáři. Sakra, on nám to zrovna vykoupil. 4 místečka si takhle tady uvolním, no. Tak, dáme tady to Hardcore Cupcake Unicorna, zkusíme 225, jestli na něm uděláme profit. Lucky Tiger, ten by mohl jít za 175 Rainbow. Pak bychom tady mohli hodit to Clover Axa, zkusíme za 19 milionů. Pak tady hodíme ty Easter Yeti a ty zkusíme po 55 třeba. Koupili jsme za 3... Oh, nice! Cupcake Unicorn hned s profitem jde pryč. Tak, nakupujte tady hoši, já se zatím porozlídu, co tady... 1,4 hippo, to bereme. 1,4 hippo bereme a bereme tady i ty dvě eventky. A on to zrovna někdo koupil, že jo? No jasně. To nemůžu být takový štěstí, že bych to koupil já, ale hippo podle mě, a nice, aspoň tak, aspoň jednu. Hippo podle mě prodáme s profitem. Tak co, prodáme už tady ty vytykalky. Zatím pořád dneska jenom nakupuju. A někdo nám koupil Rainbow Easter tyho za 55. Krásných 20 mega profit jsme udělali. No 25, ok, 25, byl za 30, to je paráda. Ještě by mohli koupit to Lucky Tiger, jako to se koupil za 30, takže i kdybych ho měl prodat za 100, tak je to 70 mega v profitu. To je krásný, Lucky Tiger 175, takhle se dělá profit, hoši, yes! Kámo, tak tohle byl mega profit, ale za 19, nice, Rainbow Axa, na tom nebyl moc profit, ale dobrý. Za 1 bilion hippo, kámo, pojď, prosím, aspoň 2 bych si pořídil, dělej rychle, rychle. Za 1 bilion hippo je mega dobrá cena, to si myslím, že prodám rozhodně za víc. Budu mít 3 hypomelonky, tyjo. Tak, tady už asi nic nekoupíme, protože už nemáme džemy. Půjdeme do jiný plazy a založíme stánek a myslím si, že musíme udělat profit na těch hypomelonech. No tak tady to musíme prodat, tady budeme mít nejlevnější stánek úplně ze všech podle mě. Zakládám tady stánek a jdem to tam naházet. Tady to musíme prodat, hypomelony zkusíme za 1,9, podle mě když najdeme kupce i za 1,9 to prodáme. Pak ta na Easter gift, teď zkusíme teda za 10, což je přepal jako blázen, ale myslím, že se je co prodá, myslím si, že to určitě prodáme. Tady ty exkluzivky zkusíme 1,35 bilionů, když je kdo bude chtít do tronu. Pak tady máme Party Doga 150 mega, pak tady naložíme Super Catku za 1,6 a pak tady dáme teda Marshmallow Agony, zkusíme 100 páďo by se mohl prodat a teď uvidíme, jestli se ženeme nějaký kupce. Alexame, ty z toho mě pláčeš z toho, jak mám vysoký ty ceny, ale kámo, pet simulator inflace, ale sorry, ale úplně vidím, jak z toho chudák pláče, úplně mi ho líto, když otevřel ten můj stánek, jak to je drahý, ale já vím, že to za to prodám, já vím, že to někdo koupí. 2000 years later. Kámo, to nikdo nechce koupit tady na tý plaze, no tak jdeme další plazu. A tady byl Party Pigwit za Páďo, já to nestihnu. Ho, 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 profit! Yes! Miluju, kámo, profity. Já tady i nahoře vidím profit docela. Za 120 Rainbow Lucky Tiger si myslím, že jako profitovej. Dáš tam ještě něco za Páďo, kámo? Hellrock za 40, no tak to si... Jako na to, jak jsi tam dal levný ty eventky, tak teď jsi to úplně nevychytal, kámo. Tak Rainbow Lucky Tigery za 120 bereme, prodáme za 175, takže ještě vezmeme i toho posledního.
Máme ho. Nice. Nice, nice, nice. Teď už máme jenom 65 mega. A za 100 Easter Dominus, tak ten bolí, kámo. Ten bolí, toho by jsem hned vzal toho Easter Domina. Počkat, zkusíme, jestli nám třeba někdo koupí aspoň jednoho. Toho Lucky Tigra. A few moments later. A nice, někdo ho koupil za 165, tak já ho tady rovnou koupím za 120. Tipci na jedné straně plaze mi to kupují za 165. Hahaha, dalšího koupil. Počkej, já koupím dalšího za 120. Kámo, nice. Na jedné straně plazy ho prodávám za 165 a na druhý ho kupuju za 120. Myslím si, že i Doodle Agony za 10 je dobrý, ale už nemáme místo, takže musíme prodávat. No a na to se vrhnu pravděpodobně za kamerou, že nechám otevřený stánek, něco poprodám a příště budou nějaký velký nákupy. Myslím si, že teď, když spočítám celý můj inventář, tak jsme už přes 20 bilionů gemů a doufám, že ten huge už je fakt blízko. Díky moc všem, že sledujete tady tu sérii, je to úplně insane, jaký tomu dáváte support, kolik je tam komentářů, kolik je tam lajků. Neskutečně mě to baví a myslím si, že to je i vidět na mě, když natáčím tady ty videjka. Samozřejmě budu hrozně moc rád, když to třeba pozdílíte kámošům. V popisku máte odkaz na Instagram, tam si hoďte follow, tam dávám všechno jako první. Připojte se k nám na Discord. Pokud byste chtěli něco hezkého na sebe, shop.varmy.cz, můžete taky mrknout dolů do popisku na Robloxový merch. Děkuju moc všem za obrovskou podporu, mrkněte na ostatní videjka a vidíme se zase příště. Čau, čau!